that was on there. It's not this one. Devi ci tata abbiera. Mám to. Jo, mám to, ale nevím, jsem poslední. Nejlepší telefon, ty čo klikneš na to přímo, dobře. Červená. Žijde ještě? Červená přímo, ne. Ty pičovi. Vidí to mezi je, to je blízko. Jsi přímo tak, je. No zvenku, ale já jsem ve předu, ne? Dává. Se nám půjdem pičovat.